Tak doufám, že se nám to povede jako minulou hru. Ty vole, no, každý. To byl to nervák, který. A ty jsi to minulou nenahrával, nebo? Nahrával. Už jsem myslel, že budu slavnej a nic. Já taky, furt čekám, už to tam hej, to, já nemůžu to čekat, to bych to měl hroznej, hroznej zvu. A. Pane. Já možná mám taky na YouTube nějaký odběratele. Ty máš na YouTube odběratele? No, vlastně. Já podívám, kolik mám odběratelů. 12, ty vole, cože? Ty nahráváš videa na YouTube? Já ne, kámoš, na mým účtu, když si něco nahrával. Aha. Tak jsem získal 12 odběratelů, to víš, to je rachot. Hele, tyhle si dva, co jsou tam proti nám, vypadají už malinko. Jakoby to, zkušenic. Já nechci zmást. Já jsem tady největší lama ze všech. Ty vědíš, je tam vykropil, co máš? My jsme tak na stejné úrovni, přibližně. Občas se někomu povede trefit něco hůř, občas něco líp. A nebo nic. Nebo nic, no. Ježíš. Kuše jsou dobrý, ty dávaj aspoň one hit, ty jo. Jsem pyšnej, mám z vás nejmenší odezvu. Přijel Lily kouká na ulici. Kolik máte FPS? 60, no. Před omezen na 60. A můžu dát 144, ale jednou 14. Tak, já jsem umřel. Ty vole, já docela trapně. A já jsem umřel úplně, jak to? Já vůbec nevím, jak je trefil takhle. Dobrý, už to chápu. Já jsem již na někoho jiného. No. Je, on tě vytrol takhle. Dobrý. Pak. Ah! To robí někdo. OK. Aspoň jednoho, no. To bylo do ramene, to mě nemůže zabít. Ty byl postřelený. Uh-huh. Nevím, kolik FPS by jsem měl, kdyby jsem toto hrál. Prostě cože? To prostě střelil naslepo, podle mě. Jsou ty aimboty, vole. Že? Ok, já si sednu asi trošku líp. Taky jako. Dobře. Pak asi nahoře, ne? Je to poslední. Půj horejšek. Těžko be. Pravo. No tam, no, no. Dobře. Piči. Mladě ho. What? To je pičevina. Jsem měl asi běžet na ten spot. No měl, no. Ty vole, kar. Tak to je v prdeli. Víš co, já jsem našel dostat dozad. Já jsem se to snažil zahrát nějak to. A ta krása mi líbí. Mně se líbí ta zbraň celkově. Já tak nesnáším tu zbraň. Na piču míření prostě. Tohle zbraň 3 km a míření milimetrový, ty vole. Nahoře. Ne, a vzadu v rohu, u nás na spamu. Ne, proti tebe, já. Nahoře. Běž. Mladě. Ty krávo. Nemo. Dobře ty. Ty musel bušit srdce, viď? Hrozně. Hodně dobrý. Už jsem měl trošku strach. Nedivím se, hele. A to zbraně se mi fakt líbí, jako to je úplně super. Ani se si nehraje tak špatně, jako takhle, když jdeš... Ta piče, vole, jak strašný. Je prostě nesedné, já si nějak můžu střílet. Dávám headshoty, vole. Dobro. Oh. Všude byli. Aha. No.
Tyhle jsou teda značně lepší, než byly ty předtím. To ano. To běžíš úplně špatně, ale teďka. Tenhle se capture je furt na stejném místě? Ano. Jo. Dobrý vědět. Takhle. Skoro. Já potřebuji fucking zbraně. Jo. Ne, tohle ne. Ale tohle se hraje jakoby do 6, takže se prostě hraje až na 11 her jakoby, ne? Asi. Ale aspoň ta hra má rytmus, vole. Cože? Kde je ten poslední? Nevím. Tady. To se tam s někým postřel navzájem. Ty vole, tak to bylo dobrý. Tak, Cože? Já tam vidím, vole, jeho nejka, ale nevidím, kde je. Ten nemám. A kurva, prvnou. Čo doleva, akoby. Ale no, čekám, odkud ti leze. Ne, bejt úplnej lempl, to by bylo lepší. Dobře ty. Nahoře. Dobře ty. To jsem nečekal. Kdyby byl rychlejší, tak ji nezabil. Já jsem chtěl mít tu slávu, víš co? Jasně. Mám mít tu slavu, ale mohl mě zachránit. A ne mě obětovat pro kill, vole. Jo. Co to je za slavu? Ne, mě volá kamarád, momentík. A do prdele. Krásný, to hraje perfektně. Kula. Jste byl mrtvý nebo co? Ne. No já byl mrtvý a jemu volá, on měl telefon, tak to? Budeš? Já jsem tu. Já jsem musel zvednout telefon, protože kamaráda mě čeká dole, takže si ještě počkat. Nikdy nechodí dolečkem. Do prdele, já jsem to udělal znova, že jsem ty vole čuměl na tu jednu stranu a zapomněl jsem se koukat nahoru. No já udělal po to samý. Vole, mě sejme jednou ranou, vole, do headky, to není možné. To je normální, ne? Nebo jako bych to očekával jako normální, víš co? Já ne. Mě problém zaměřit na tu hlavu. Dobře. Tam je někde. Dobře. Ježiš, Ale dobře, to je. Možná i zase rychle žít cestu, ale nevím, která. Hodně vyrovnaný. Tyve, tuto snipa zase. To nevadí, to je dobré. Teď jsem to máč, ty vole. Mám jen věděl, já jsem zvykou blbě. To je fakt rozhoduje, vole, milisekunda, nebo já nevím. Jo. Nahoře. Já tam viděl prostě, už jsem to chtěl zmáčknout. Teď co, tě viděl, tak já byl v lepší pozici. Jo no. Ale to jsem teď přesně stalo, no. Protože jsem ho viděl, máčknul nic, mrtvej jsem byl. No já taky, já jsem vyběhnul nahoru a vykouknul jsem, než jsem vystřelil, no. Fenomeno. Mám ho hajzlo. Ty vole. Yes. My jsme vyhráli? Ne, ještě jedna hra bude. Jo, do 6 se hraje. Já vím, ale tohle kolo. Jsme každý zabili jednoho? Já ne, já jsem se nevystřelil. Já zabil dva. Tak jo, teď to dáme už. Vidíš, proč ti byl být zbraně tyhle? Jo, dobrý. Podle příště nějaká posraná kuš. Už je dobrá, mě se líbí, je to ten fakt. Tak a teď je rozmrdám. Dobře. Tak. Jo, dva mám.
Na věda. Nice. Dobře mi. To je prostě neporazitelný. Tahle zbraně je úplně nahoře, cuká jako svině. Jsem nakonec skončil poslední. Ale dobrý. A celkem jako vyrovnaný ty kile. No, hodně. U nich teda tolik ne. To vůbec.